Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z OMSI 2. Máme tady dneska Iveco Crossway v jeho 13-metrové verzi, je to verze Line. Máme ho tady od dopravce nebo v nátěru dopravce Boros Břeclav. A pojedeme dneska na mapě Brno-Líšeň, pojedeme tady z nádraží Sokolnice-Telnice, linku 151 na Jírovou do Brna. Takže určitě se na co těšit. Ještě než se vrhneme na samotnou jízdu, tak bych vás chtěl všechny pozvat na můj nový Instagram s názvem daven_oficial, kde bych postoval nějaké novinky ohledně YouTube kanálu nebo třeba něco za kulisí mimo kameru, jak hraju, tak tam budu něco postovat, budou tam nějaké ankety nebo nějaké popřípadě soutěže a tak dále. Takže určitě to nezapomeňte zčeknout a dejte tam follow, máte odkaz dole v popisku videa. Tak, my máme cca za 3 minutky odjezd, ještě se rychlosti podíváme na jízdní řád. Takže v 5.21 odjíždíme ze Sokolnic, máme tady brzké letní ráno. Ze Sokolnic pojedeme Kobylnice, Šlapanice, Bedřichovice a pak už vlastně do Brna přes náměstí Karla IV. Mivkova, tam končí tramvajová nebo šalinová linka číslo 8. Takže myslím si, že to dneska bude zajímavý. Hlavně pro fanoušky brněnské dopravy. Tak. Rožneme světla, rožneme i ve voze. Paráda. Pojedeme s manuální převodovkou dneska. Tak, tady bych měl mít všechno nastavený. Doufám, že se mi nastavilo i manuální hlášení. Když mačkám to Ačko, tak se mi tam nic na displeju nezobrazuje, ale doufám, že to mám nastavený, když tak to budu muset ještě spravit během jízdy. Tak, už vám zapnu i kameru. Pomaličku s tou spojkou. My jsme tady teď byli na, nebo jsem tady stál na odstavným takovým parkovišti, na takové odstavné ploše za nádražím. Z druhé strany kolejí, takže teďka budeme přijíždět přes železniční přejezd a před budovu, kde najedeme na začátek linky 151. Tak, vypadá to, že to je všechno v pohodě. Tady teda jsou normálně závory. Jsou tady dva železniční přejezdy, ještě jeden vlevo od nádraží. To je, jak kdybych slyšel vlak. Žádnej nevidím. Možná tam vlevo jede, ale zas tak do dálky nevidím. Ale slyším zvuk vlaku. Tak, tady přednost. Tam se dál jede potom na újezd u Brna, Otnice, po případě Bošovice. Tam potom pokračují linky například 610. Nebo městská linka 40. Jo, je tady vlak. Bardovka. Krásný. Tak, teď to bude možná trošku hlučnější kvůli tomu vlaku. Můžeme se na něho teoreticky aj podívat. To jsem nechtěl. Tak, krásný. Tak jo. Tak, všichni nám nastoupili, máme 5.21, takže hezký čas odjezdu. Takže zavřeme dveře. Tak, můžeme vyrazit teda. Přepnu si teda jenom tu, tady když dám tisk jízdenek, tak tam budu mít jenom asi jízdenky, že? No jasně, a tady žádný nejsou, OK. Tak, přepneme další zastávku, ale ona tady stejně nikde není ukázaná a nehlásí to, takže to asi stejně nemusíme řešit ty zastávky. Tak, já si pro jistotu teda zapnu navigaci.
Tak, tady je to jako i prudčí. A tady je to teda takový nepříjemný. Tady je strašně velký sešup. To je nějaká nepoužívaná kolej k nějaké... Tam je nějaká fabrika, takže do nějaké fabriky tam je tady ta kolej. Moc se to nepoužívá. Asi jednou nebo dvakrát jsem tam viděl zajíždět vlak. Nebo možná se to teda používá, akorát o tom nevím. Ale já osobně, já jsem tady jezdil za přítelkyní tady tou cestou, takže... tady prostě vím, že vlak moc nejezdí. Fakt já osobně jsem ho tam viděl tak dvakrát. Tady klasický esíčko v Sokolnicích. Ale jo, je to tady pěkně zpracovaný. Semafor, co vím, tak funguje od 6 až, takže ten chápu, že tam teprve bliká oranžová. Tak ještě můžu kousek zajet k tomu obrubníku víc. V pohodě. Se schválně podívám na ten jízdní řád ještě. 5.23, jako zatím jedeme nějak tak v pohodě. No tady vlastně můžu už tak shift Z, potom jasně máme minutku zpoždění, protože to zpoždění tady nikde nemám napsaný. Tak nic nejede. A tady pro mě je docela nezvyk, že jedeme doprava. Já jsem normálně pokračoval vždycky rovně, což je na Modřice. Tak jo, tady jedeme až tu druhou odbočku. A už by to chtělo točit. Tak jako další by měly být ty kobylnice, pokud se teda nemýlím. Kobylnice. No jsem zvědavý. Tady tou linkou jsem fakt nikdy nejel, takže... Takže sám jsem zvědavý na to, jak to tady bude celkově vypadat na té mapě. Jo, ty Sokolnice, Telnice, to znám jako hodně dobře, ale... Ale pak takhle ty kobylnice, Šlapanice, jak to taky moc neznám, no. Vím, že tam jezdí do Šlapanic trolejbus, mám pocit linka 25, ale nechci kecat. A to jsem možná řekl blbost. Tak, Sokolnice, zámek. A ten zámek teda fakt jako existuje, takovej, a myslím si, že... Počkat, tohle je nějaká budna, to je... Já mám pocit, že to je ten zámek, určitě. Barokní sýpka. Tam je zámek, tam vzadu je zámek. OK, dobře. Jinak na té lince 151 zajišťujou přepravu různí dopravci. A právě jsem si vybral Borz-Břeclav, protože od Borz-Břeclav jsme ještě neměli žádný repaint na žádném autobusu ve videu, takže ještě je tady ČSAD Kyjov, BDS bus a ještě jeden dopravce. Já jsem se dneska díval, nebo tady před videem jsem se díval na jízdní řád originální a já mám pocit, jo, tady máme pivovar. Moc dobrý pivovar. Ještě ČSAD Ústí nad Orlicí, ale teda nechci kecat, ale mám pocit, že jo. Tak a vyjíždíme ze Sokolnic. Vlastně jednou jsem na ty kobylnice asi jel autem.
Ale prostě není to jak často. Tak, počkáme na to žlutý auto. Tady bychom se dostali zpátky do Sokolnic, ale asi tady ta cesta není hotová. Ale normálně v reálu bychom se tady dostali zpátky do Sokolnic. A jeli bychom kolem nějaké té firmy, kde končí vlastně ty koleje tam. Jak jsme viděli na tom přejezdu. Tak, Sokolnice, hřbitov na znamení. Někdo nám tam stojí, takže zastavit musíme. A když tak mě opravte v komentářích, nevím jak to přesně je. Ale mám pocit. Tenkrát se hodně řešilo zastávky na znamení. Že někdo, nějaký řidič nezastavil a tak dále. Já jsem někde četl a myslím si, že to je tak. Že když prostě na zastávce někdo stojí, tak řidič by měl jako zastavit. I když ten cestující třeba čeká na jiný spoj. Samozřejmě v autobusu, když někdo chce vystoupit z autobusu, tak je to jasný, zmačkne tlačítko, ale když někdo čeká na té zastávce, tak myslím si, že právě musí ten řidič jako vždycky zastavit, no. Že už se nemusí ani mávat, jak jsou všichni zvyklí. Tady máme Mohylu míru. Hodně známou památku. Mohyla míru. Je hustý, že tam je vymodelovaná. Tak, my tam hodíme šestku, jestli se nám to povede, nice. Tady máme další zastávku a už jsme teda v těch kobylnicích. To bylo docela rychlý, já se teda podívám na to zpoždění, úplně v pohodě. Kobylnice hřbitov. Ale nikdo tady nestojí. Takže můžeme pokračovat. Nějak někdo z vás tam psal o linku 78, ať natočím tady na té mapce. Určitě ji plánuju natočit, protože je to linka, kterou jsem jezdil do školy. Já jsem vlastně jezdil z Modřic do Chrlic, takže jsem 78, aspoň teda prostě krátko, ale jezdil jsem s ňou do těch Chrlic Olympie, takže 78 si určitě někdy projedem. Akorát prostě čekám na nějaký pěkný repaint na správný kloubový autobus. Buď to na Solaris Urbino 18 od IVA, který ty Solarisy se mi jako fakt líbí a hodně by se to tam hodilo. A nebo Marvi teda teasoval na svém YouTube kanálu, že pracuje na kloubové verzi Urban V, na jeho zase DPMB úpravě. Mimochodem tu DPMV úpravu on dělal vlastně i na ten 12-metrový Urbanway, ale bohužel po aktualizaci, která byla v červenci, tak ten repaint nebo ta úprava nefunguje. Což je velká škoda teda, velká škoda. Ale on mě tam myslím psal pod video a i že tam je hodně věcí prostě, co by se muselo změnit, takže chápu, že to není jen tak. Tady počkám s tím přeřazením. A takový klidný ráno. Na 151, si myslím. Další zastávka. Nikdo zde není, takže můžeme klidně asi jet dál, že nikdo ani nevystupuje a my určitě pořád máme už skoro 1,5 minutky zpoždění. Říkám, asi to úplně nějak nevadí. Tak, tady směr Šlapanice. A vyjíždíme z Kobylnic. Tady je to nějaký mega prudký teda.
Takže tady opatrně. Tady je hned doprava, ok. A tady je to ještě prudší, teda, ta odbočka. Jede nám tam auto, ale to je daleko. Tady hodně rozbitou cestu máme. To já tady jet s nějakou rozhrkanou sorkou, to musí být radost. Ne, že bych sorky neměl rád, ale... A ona prostě, ta kvalita výroby asi už teďka je u každého autobusu trošku bohužel dole. A vždycky u sorek se mně zdálo, že prostě ty autobusy jsou už z výroby trošku méně kvalitní. Aspoň z pohledu cestujícího, že jo. Což já jsem, já řidič nejsem. O, tady bacha. Tady je taky prudší. Takže zdálo se mně, že i když se někde nějaké lince objevila prostě nějaká nová sorka, tak byla rozvrzaná daleko víc než prostě pár let starý Iveca. Ale třeba to byl jenom pocit. Blbej. Jo, a tady, jasně, tady je takhle, tady je to, takhle se to stáčí tady pod tu trať. A tady vím, že to je, jo, tady jsem už párkrát jel autem. A my musíme dávat přednost. No, něco tam jede, bohužel už jsme tady, takže počkáme. Teda počkáme, on bude muset počkat, dobrý. Tak tady doleva. A jsme teda ve šlapanicích už, ok, takže to jsou šlapanice. Šlapanice nádraží. Tak, jaký... A máme 2 minuty zpoždění, ok, takže... Trošku bychom to mohli šlápnout. Stejně drsný, že se pořád dívám při výjezdu ze zastávky od toho levýho zrcátka, i když prostě v OMSI mě tady nic teďka předjet nemůže, ale to je prostě jako i zvyk, no. Automatika už prostě. Tady máme stopku, ok. Tak, tady nám nic nejede, zprava nám něco jede. Range Rover. Se zdálo, že blikal na obě strany. Kámo, ale... Doufám, že za náma nic nestojí teda. Vypadá to, že ne. Asi v pohodě. A tady asi už vidím trolejový vedení, takže tady by už teoreticky měla jezdit i linka. Nevím jaká teda. Počkat, já to chci zjistit. Tady by měla být asi, no. Ale tady už budou jezdit trolejbusy, ale asi tady teda není celá ta linka, no. Šlapanice Kalvodová. Tady teda stojí dost lidí. Já se jen podívám teda v rychlosti na ten... No, nemůžu se podívat. Tady bych to mohl vidět. Jaká by to měla být linka? 25 stará osada. To asi fakt bude 25. Takhle, 25. Asi jo. Jo, vypadá to, že teda 25, asi jsem měl pravdu. Tak.
Nevím, kolik zastávek ani máme ve šlapanicích. Ale myslím si, že moc ne. Schválně se podívám rychle na ten jízdní řád. Jsme tady teď na rovince. Takže Šlapanice, Kalvodova, ještě by teďka měly být Šlapanice, jenom ta zastávka Šlapanice a pak už Bedřichovice, tak jsem to já zvědavý. Rígrova. Šlapanice Rígrova, tady nejspíš nějaká konečná jiné linky. A tady se můžeme podívat, co tady všechno je. Takže tady jezdí 710 a 151. Jak můžeme vidět na té odjezdové tabuli. 710, ta je tady taky, myslím, ve hře. Tady na té mapě Brno-Líšeň. Jinak teda, co mě překvapuje, že tady to výstražní znamení při zavírání těch dveří, tak je na těch předních teda, že není na zadních. Ale třeba se to dá nějak změnit v tom setvaru, ale to fakt nevím. Tak. Jo, asi jo, 710 Blažovice, takže asi tady půjde jezdit i ze 710. Ale Blažovice to já vůbec nevím, kde jsou. Tak, jedeš trochu rychle, sorry káma, sorry. Tak, využíváme maximální povolenou rychlost. A teda v těch Šlapanicích se zdržíme na dlouho, no. A teďka to už vypadá, že už vyjíždíme pomalu ze Šlapanic. No, už tady máme značku, tak paráda. A teda příští zastávka by měla být... by měly být Bedřichovice. Tak bacha na ty zatáčky, nechci dostat hejt od lidí. Někdo nám bude vystupovat. A máme tady teda ty Bedřichovice. Tady jsem asi teda blinker dávat nemusel. Ale už jsme teda v Bedřichovicích. No a vypadá to, že za 10 minut bychom měli být na Jírové, takže... No, mám 3 minuty zpoždění, takže... Dejme tomu, že za 13 minut. Tak, nikdo nenastupuje, ale někdo vystupuje. Vystupuje tady teda dost lidí. Přichází nějaký kruháč. Tak se podíváme, abych se nějak tak orientoval vlastně, kde jsme, no. Vím, že jsme teďka v Bedřichovicích, ale jaký jsou tady na Vyškov, Brno a Podolí. A
A my jdeme teda druhým výjezdem. A ten gruáč vypadá pěkně tady. Možná až zbytečně moc široký. Ale měnil jsem, teda spletl jsem si tlačítka. Opět. Bedřichovice rozcestí. Tak, tady to teda ten pruh na tu zastávku není moc široký. A ještě vystupujou, aha, ok. Takže jsem tomu trošku šlápl. A on ten autobus je docela živej, tyjo, když tomu fakt jako šlápnu, plnej, tak to hezky jede. Na tu trojku, čtverku. Ono jak zabere to turbo, tak v těch středních otáčkách, tak jako to je docela živý. Super. Tak a jsme teda v Podolí. Jsem ani nevěděl, že tady máme zastávku. A jo, Podolí, Líšeňská, Podolská. OK. Takže se budeme muset takhle najít ještě klasická zastávka takhle v křižovatce, tady budeme prostě takhle blbě stát. No, oni si nemohli stoupnout trošku dál. Nevadí. No, takový zastávky jsou fakt nejlepší. A tady jezdí jenom 151, jak vidím. Tak, všichni vystoupili, všichni nastoupili. No, blokujeme tady auto. No, jako blokujem, neblokujem. Jo, tak teď mě to chcíplo. Aha, tak. Dobrý, nechcíplo, naštěstí. Jsou tady strašně na té mapě, takový strašně prudký zatáčky, prostě všechno v úrovni nebo v úhlu 90 stupňů, všechno. Jako tady je to za dne, za nějakého hustého provozu, tak to abych prostě furt čekal, aby mě někdo pustil, tyjo, protože samozřejmě ten autobus vybočuje docela dost. A tady se budeme rozjíždět do kopca. Podolí Líšeňská. Tak, autobus nám podrží zastávková brzda, ale pak teda budu muset se rozjet hezky přes spojku, tak uvidíme. Tak a v moment, co šlápnu na plyn, tak autobus se rozjede. Ale jo, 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 jo. Dobrý. Čekal jsem to daleko horší. To je super. Tak. Už máme za sebou teda Líšeňskou, takže to už je jasný, že se pomalu blížíme do Brna. Pořád máme takovou sekeru, no teď dokonce větší už, tyjo. No, no, tak bohužel. Nejde to stíhat. Jako někde bych asi mohl jet rychlejc. Ale nejde všude jet jako plnou rychlostí, no. Dobře, tak tady to já zkusím maličko přidat. Tady to vypadá na
dlouhej přehledný úsek. Takže zaradíme šestku. Aspoň těch 80 bych tady mohl vytáhnout. Přijde mi to úplně nepřirozený tady jezdit v takových rychlostech. Brno. A už jsme teda blížní, no tak taky rychlovka. No tak už zase musíme zpomalit na 50 klasicky. Ale už jsme blížní. Tak to je nice. A tady je... A tady je Mariánské údolí. A jo. Jak je tady linka taky na to Mariánské údolí. A teda nevím jaká, ale to se teď dozvíme tady na tom označníku určitě. Nikdo se mnou nechce jet. Jako fakt nikdo, jo. A je to 55. A jede do Židenic. Tak to si taky někdy dáme. Pak nám de facto bude zbývat jenom ta 78. Ještě jsou tady nějaký noční linky, ale teda nevím, jak to tady s něma je, protože co já vím, nechci kecat, ale všechny noční linky v Brně tak by měly vlastně jet přes hlavní nádraží, že jo? Ale hlavní nádraží tady není. Viděl jsem teda verzi téhle mapy od Marvyho, kde je i právě hlavní nádraží. Ta verze nejspíš předpokládám není veřejná. A teda musím říct, že se mě hodně líbila. A byly tam normálně rozjezdy, jo, to, jako to je super, to bych si fakt chtěl, fakt bych tu verzi jakou si chtěl zkusit, no. Tak třeba se jí někdy dočkáme. Jsem rád, že vůbec tahle mapa jako vyšla ven, protože tenkrát byla hodně žádaná. Myslím, že se poprvé takhle veřejně ukázala u toho Marvyho. Tak, Velatická. Tady nám někdo vystupuje. Ostatní asi čekají na tu 55. No a ještě by tady měla být jedna zastávka, pokud vím, nebo dvě. Ne, jedna. Tady bude v takovým esíčku mezi přechodama. Nebo uprostřed takového esíčka. Teda aspoň takhle by to mělo být v reálu, takže... Ale myslím si, že tady je to taky tak zpracovaný. Ale nechci kecat. No, tak asi si to, Macháčko, asi si to špatně pamatuju, nebo to tady není tak dobře zobrazený, vyobrazený teda. Vůbec netuším. A někdo jede s náma. A někdo dokonce i vystupuje. Tak, podíváme se zase, jak jsme na tom. Tak, Macháčkova a už je teda náměstí Karla IV., Mivkova a Jírova. Tak to je... 5 minut zpoždění. Aha. Tak to je teda mazec, no. Se vůbec nezdá, tyjo. Přitom mě jako se nezdá, že jsem měl nějak jako pomalu, ale 5 minut zpoždění, to je teda docela dost už, no. Nevím, kde se stala chyba. Ocha.
Tady si myslím, že... Jo, tady je ta zastávka... Tady, jasně. Jo, protože tam za křižovatkou už bude ta Mivkova. Tak jako v kopcu zastávka. Tam uvidíme vlastně tu konečnou linky 8. Tak, opět někdo jenom vystupuje. Hodně lidí docela teda. Autobus máme skoro prázdný, no. Šup, šup. Tak, nebudu ani nějak zrychlovat, my jedeme tady doleva. Tak, doprava máme 55-151 a od naproti by nám jela linka 78. A teď vlastně jedeme trasu souběžně s linkou i 78. A rovně by to vlastně byl směr do Olympie. Tak, tady máme Mivkovu. A tady vidíme konečnou linky 8. Stavíme, někdo chce vystoupit na Mivkové, nejspíš přestupovat na osmičku. Aha, tak já mám pocit, že nám vystoupili právě úplně všichni. Tak, tady budu muset maličko víc přidat teda plynu. Jsou tady cyklisti, sice jenom asi statický modely, že to není jak v Hamburku, že by tady jezdili po těch cyklostezkách, ale aspoň něco, aspoň nějak se ta mapa snaží o nějaký detaily. To jako musím uznat. Tak, tady bacha na auto. Tak, zprava taky nic, můžeme to tady takhle hezky skoro až do protisměru vzít. No a za chvilku nás tady čeká konečná na Jírové. Kde končí, anebo projíždí docela dost brněnských linek. A měl jsem teda pravdu, je to 25. A končí tady teda ještě ta 99, 151 a projíždí tady 55, 78 a 98. Tak dáme tam trojku, výstup 151, my jsme tady na tom ostrůvku. Tak, můžeme teda až nakonec, tady by měl být čistě jenom výstup teda. Tak, nikdo s náma stejně nejede, ale i tak radši otevřem, co kdyby náhodou. No a jsme na konci. Tak jo, tak si můžeme teda ještě zavřít dveře. Zavřeme dveře, zhasneme v interiéru, zhasneme světla, vypneme motor. Tak jsme dojeli s nějakým 4minutovým nebo 5minutovým zpožděním. No, tak co se dá dělat? Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like. Jak jsem teda říkal v úvodu, nezapomeňte navštívit můj Instagram. A u dalšího videa se na vás zase budu těšit. Tak jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.